čím si chcela byť, keď si bola malá? Milionárkou. Ne, nebo aspoň o tom nevím. Kdyby se náhodou mali, vychovávali byste jich v punkovém duchu? No tak já určitě. děti, vole. Já jsem učitel, vychovám děti v punkovém duchu. Tak to má být. Který zákaz tě jako dítě nejvíc nasíral? Mě vždycky říkali, že nemám chlastat a hulit. Mě zakazovali skoro všechno. Ať jsem sral ve škole, tak dále. On je protekční dítě, jeho bych se neptal. Další otázka. Zákaz onanie. No, takže připravím nový CDčko, který příští rok by už konečně tam mělo být pod firmou. A to je asi všechno. No, co jinak my vlastně nic neděláme, my jenom prostáme hra. Nijako. Kdy jsi si prvýkrát robil číro? Asi 12. A dobré ráno, 30 rokov to už ráno, prešli spolu dlhé trače, po asfalte v prachu blate, času majú práce vecká, šeru párky z výšky stezká, dobré dej, děku pědu, tak na zdravě na tenu. No, na celú atmosféru, na všetko. Čím si chcel byť ako malý? Malý? Smetiero. Neviem. Všetky zlozvyky, čo mám, sú z detstva. Neviem. Vrtáme sa v noce možno, čo ja viem. Máte nejaké deti? Ja mám, no. No a no. Budeš ich vychovávať, alebo vychovávaš ich v punkovom duchu? No, viac menej áno. K 20. výročiu tejto kapely robíme zo pár klubových koncertíkov. Na kapelu? Napríklad. No tak takých je tu oveľa viac. To, keby som tu menoval, tak to trvá asi 20 minút. Punk to the dance!
koľko piv už máš v sebe? O, za tri. Čas, každá fronta má svou krásu, chci soužít.